Jakeova přítelkyně Jutta Leerdam je nizozemská rychlobruslařka, 7násobná mistryně světa a teď má v Norsku závod na 500 metrů, což není jako její nejoblíbenější kategorie, a druhý den zítra 1000 metrů, kde by měla vyhrát zlato a pak hopefully její cíl je vyhrát olympijský gold příští rok. Podařilo se, na 500 metrech získala stříbro. Včera, co jsme tady ještě nebyli v tom Norsku, vyhrála zlato v nějakým skupinovém tady závodě v rychlobruslení, nevím. No a vy slyšíte z hlediště tu typickou nizozemskou kapelu, která... Ale zítra je ten den. Sobota. Jdeme si pro zlato. Come on, baby. Teď je závod na 1000 metrů a vypadalo to dost dobře. V půlce závodu vyhrávala, ale nakonec... No nic, borci, Jutta byla třetí, nevyhrála. Co se dá dělat, ale takzvaně jsme se instantně spavnuli tady hustopečí, protože jsem si musel podívat za jednou holkou. Pokud chceš, abych takovýhle denní vlog nahrál každý den, tak dej odběr, brácho.